skydiving. Aby vzniklou jim uchvoj, mali své postupy bezpečnosti a nevstupovali dokoli před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 25 do Pražské Alfa do stanice Vilnice pod věčem 16:31 jede na kolej číslo 3 od staniční budovy. Prosím pozor, vlak na kolej číslo 3 od staniční budovy. Dejte prosím své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak na kolej číslo 3 od staniční budovy. Dejte prosím své osobní bezpečnosti. Vlak Eurotip číslo 125 linky F2 do Pražské dráhy do stanice Úchov pod jezdem 16:29 odjezd z kolej číslo 5 od staniční budovy. Na kolej číslo 2 vpravo nastupujte do osobního vlaku číslo 25 26 32 do Pražské Alfa do stanice odjezdem 16:31. Aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Spěšný vlak číslo 10923 do Pražce Arriva ze stanice Valašské Meziříčí s příjezdem ve 13:52 přijede na kolej číslo 5 od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Passengers are requested please take care when crossing the rails and keep back from the rails until the train has stopped. Semi-fast train number 10923 operated by Arriva from Valašské Meziříčí, scheduled to arrive at 13:52, is now approaching track number 5 from the railway building. Terminates here. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 5 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Vlak číslo 10924 do Pražce Arriva do stanice Vsetín
Jablunka a Valašské Meziříčí s odjezdem ve 13 hodin 57 minut je přistaven na kolej číslo 5 od staniční budovy. Na koleji číslo 5 od staniční budovy nastupujte do spěšného vlaku číslo 10924 dopravce Arriva do stanice Vsetín, Jablunka a Valašské Meziříčí s odjezdem ve 13 hodin 57 minut. Na koleji číslo 5 od staniční budovy nastupujte do spěšného vlaku číslo 10924 dopravce Arriva do stanice Vsetín, Jablunka a Valašské Meziříčí s odjezdem ve 13 hodin 57 minut. Spěšný vlak číslo 10924 dopravce Arriva do stanice Valašské Meziříčí s odjezdem ve 13 hodin 57 minut odjede z koleje číslo 5 od staniční budovy. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Spěšný vlak číslo 10923 dopravce Arriva ze stanice Valašské Meziříčí s příjezdem ve 13 hodin 52 minuty přijede na kolej číslo 5 od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Passengers are requested please take care when crossing the rails and keep back from the rails until the train has stopped. Semi-fast train number 10923 operated by Arriva from Valašské Meziříčí scheduled to arrive at 13:52 is now approaching track number 5 from the railway building. Terminates here. Stanice Horní Lideč. Spěšný vlak číslo 10923 dopravce Arriva ze stanice Valašské Meziříčí s příjezdem ve 13 hodin 52 minuty přijel na kolej číslo 5 od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. This is Horní Lideč. Semi-fast train number 10923 operated by Arriva from Valašské Meziříčí scheduled to arrive at 13:52 has arrived at platform number 5 from the railway building. Terminates here. All passengers are requested to leave the train. Prosím, pozor. Vlak přijíždí na kolej číslo 3 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Prosím, pozor. Vlak přijíždí na kolej číslo 3 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 23227 linky S2 dopravce Arriva do stanice Bylnice odjezdem ve 14 hodin 33 minuty přijede na kolej číslo 2 vlevo. Stanice Horní Lideč. Osobní vlak číslo 23228 linky S2 dopravce Arriva
do stanice Křelná odjezdem ve 14:32 přijel na kolej číslo 3 od staniční budovy. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 2 vlevo. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 2 vlevo. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Praha hlavní nádraží, Praha vrchovice, Sedlec, Kolce a Křečí, 4, 3.